Ahoj, děti. Na straně nadepsané v 3, v prvním cvičení, jsou ještě další dvě interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Tak co budeme procvičovat? Ano, budeme procvičovat skládání slov. Tak co je to tady na tom obrázku? Hoří tam, no a to je požár. Požár. Tak a skládáme po písmenech. Po. Žár. Výborně. Tak. Co je zde? A písmena. Dlouhé, děkuji. Složili jste slovo hůl. Rozdělte si to raději na slabiky. A teďka mě diktujte písmena. Ž, U, P, A, N. Složili jste slovo župan. Tak, co je to tady za pána? To je pan. Další písmeno. Král. Kdo si pamatuje? Uh -huh. Harfa. Uh -huh. Harfa. Har. Fa. Další. Další. Aha. Slabiky. Písmena. Fot. Tohle je jednoduché. Výborně. Tak tohle je jedno cvičení a teďka druhé, tohle bude skládání na základě toho, co nám řekne kolega Fleky. Fleky. Fleky písmena fle. Výborně. Další. Forma. Uh -huh. Počkám až na písmena. F, O, R, M, A. Složili jste slovo forma. Harfa. Tak, to už jsme dělali podle obrázku. Výborně. Slovo harfa je složené. HOUFI. HOUFI. tíčka, OU. Výborně. Houfy. Foto. Tak to bylo jednoduché, to ani nestačím skládat, jak rychle. Foto. A ještě? Froté. Neslyšeli. Froté. Fro. T. Výborně, tak jsme si znovu procvičili skládání slov a já si myslím, že jste se zase zdokonalili.